Krásný den, milí přátelé. Dnes je 24. května a opět je pondělí a já jsem tu pro vás s kartou na tento týden. Takže podíváme se, co nám tento týden vychází za kartu, co je pro nás připraveno, jaké jsou tendence na tento týden. Tak, zajímavá karta sem, iluze. Jaké poselství to pro nás přináší? Tahle karta nám říká, že po něčem toužíme, něco bychom velmi chtěli, ale v podstatě nejsme schopni to uskutečnit. Nejsme schopni to uskutečnit proto, že si sami sebe nevážíme, že si myslíme, že my toho nejsme hodni, že zkrátka a dobře si vlastně nemáme na to, aby nás druzí třeba měli rádi, nebo abychom my něco mohli dokázat, tak se musíme moc a moc snažit. A v podstatě už dopředu si řekneme, ale já na to nemám, já to nezvládnu. Takže tohle to určitě není dobrá energie a upozorňuje to na tu věc, že my sami sebe nemáme rádi, že si sami sebe nevážíme, že čekáme, až nás ocení ti druzí, až ti druzí nám řeknou, že jsme dobří, tak my potom tomu začneme teprve věřit. Takže zase je to o tom, že máme probudit tu sebelásku. Máme si začít sami sebe vážit, protože my toužíme po té lásce, ale my po ní toužíme, protože nedokážeme být sami se sebou, že nedokážeme sami sobě tu lásku dát, tak proto potřebujeme někoho druhého, aby nám tu lásku dal. Ale věřte tomu, že pokud neotevřete ten potenciál té sebelásky v sobě, tak to nebude fungovat v žádném vztahu, protože vy máte toho partnera vysněného jako, že je ideální, že má prostě takové a takové vlastnosti a pak po té fáze zamilovanosti přijde fáze procitnutí a vy najednou začnete vidět tu realitu a jste z toho zklamaní. Takže ono je někdy lepší, že se nám ty přání nesplní hned nebo že po něčem toužíme a máme to jako takový nějaký motor nebo nějakou motivaci pro to naše konání. A když se nám to potom splní, tak my vlastně jsme třeba zklamaní, že ta naše vize byla daleko silnější, než je potom ta realita. Může to také znamenat, že se máme zaměřit na sny, které nám budou v tomto týdnu přicházet. Prostřednictvím těch snů by nám mohly chodit nějaké zajímavé informace. Takže tolik karta sen a já doufám, že jsem ji vysvětlila pro vás dostatečně. A budu se moc těšit na další týden, na další výhled. A to už bude vlastně konec měsíce a před námi je léto, tak doufám, že už to léto bude i venku. A užívejte si krásné jarní energie, čerstvé, očistné a mějte se moc krásně. Ahoj!